Vítejte u nového videa a dneska mám pro vás speciální video. No, není to úplně speciální video, ale je to speciální recept na espresso čokoládové skořicové rolky. Nezní to prostě jako úplně totální podzimní heaven? Pokud ne, tak klikněte mimo tohle video. Dělám si srandu. Tohle mě napadlo, když jsem viděla virální recepty na TikToku na espresso z kořicové rolky a tak nějak jsem si říkala, espresso. A co třeba espresso čokoládovou z kořicové rolky? Jo. Já vím, že to nejsou tradiční z kořicové rolky a ty mají taky jakoby něco do sebe, ale this could really change the game. Takže dneska se to vyzkoušíme. But first, kofein. Guys, do you see the pěna? Post tam you see the pěna. You can see the pěna. You see the pěna? Ta pěna, no vždycky přijde nejvíc mňamozní na celém tom kafe. Hey, wait a minute. Guys, vidíte tu pěnu? Vidíte tu pěnu? Ta pěna je ta nejlepší věc na celém tom kafe. Ta pěna mi vždycky udělá největší chuť na kafe. Tohle je moje realita, jo? Protože nemám myčku. Takže abychom se tady vůbec mohli pohybovat, tak to musíme uklidit. Taky nesnášíte utírání nádobí? Jakože umývání nádobí je level 1, ale utírání nádobí je level 2. A I hate it so much. Prostě. Taky to prostě berete, když to ještě není ani suchý a prostě doufáte, že to jakože doschne nahoře v těch poličkách, protože to je podle mě univerzální experience, takže just hope, že to není jakože nějaké, jako, že by se tam tvořily potom nějaké germs nebo něco takového. To bych asi jako úplně nechtěla. Každopádně kdo to má utírat všecko? Já fakt jako ne. OK, takže uklizeno bychom měli. Kofeinový nápoj taky. A můžeme začít s první věcí. A to je máslo. Tady ta kostička je už jakože ready a je měkká. Jenomže to mi nedošlo, že budu potřebovat víc. To znamená, tahle kostička ještě měkká a ready není. To znamená, že si to odvážíme a necháme to změknout s tlačenou mikrovlnkou prostě. Takže potřebujeme mističku a odvážíme si asi, v tom receptu bylo nějakých, já používám teda úplně obyčejný recept na kynuté těsto. A v tom receptu je to nějakých 170 gramů másla dohromady. Já vám čtek recept a všechny ty detaily nechám v popisku videa, ať se na mě potom nezlobíte, že si tuhle mňamku nemůžete udělat taky. Jo, akorát teď to budeme dělat prostě tak, jak to děláme. Takže budeme potřebovat nějakých 170 gramů másla, which is 37. 171. 170 gramů másla, které má být změklé, ale ne úplně tekoucí. To znamená, pokud máte ten čas a nejste idiot jako já, tak si to navážíte a necháte si to venku změknout. Pokud
nemáte čas, tak můžete použít mikrovlnnou troubu, ale tak, ať se vám to úplně neroztopí. Zrovna jsem vám říkala tak, ať se vám to neroztopí a mně se to úplně kompletně roztopilo. Takže si aspoň otestujeme, jestli to takhle vůbec přežije nebo ne. Teď budeme potřebovat mouku, cukr a špetku soli. Když jsme si smíchali tu mouku a cukr se špetkou soli, tak do tohohle směsi musíme teď rozdrobit to máslo. A to zrovna není úplně můj favorite part, protože mám prostě nechty. A do těch nechtů se to, jak můžete už vidět, fakt jako vždycky zasekává, což je docela dost annoying. Ale já se pro úžasné skořicové rolky moc ráda obětuju. Takže let's do it. 84 gramů. To bylo 11. Doporučuji tohleto dělat s čistýma rukama, protože asi nechcete mít v těstě úplně všechno, na co jste předtím šahali. 84 gramů přesně, OK. A co teďkom s tímhle je, že to budeme muset v tom těstě jakože rozmačkat takhle rukama. Můžete asi i vidličkou, ale takže torčor máme za sebou a teďkom si dáme ohřát mléko a do toho mléka si dáme instant yeast neboli sušené droždí. 200 cca. Mléko si tady dáme ohřát. Nemá to být vařící, má to být prostě teplé, OK? Tak, promícháme a necháme to droždí jakoby sejít, aby se nám aktivovalo. A to poznáme tak, že v tom budou plavat takové bublinky a bude to takové pěnové na vrchu. Tak a mezi tím oddělíme žloutky, respektive oddělíme si žloutky od bílku a celé vajíčka. Já jsem teď nedávno právě na TikToku viděla video, kde slečna mluví o tom, že žádná chvíle nemůže nikdy být ta perfektní chvíle. Respektive, že neexistují perfektní chvíle. A to mě strašně zaujalo, protože já jsem strašně velký perfekcionista. A i když to tak možná nevypadá, v mém mozku to tak je nastavené aspoň. A mě to přišlo strašně zajímavé, vzhledem k tomu, že je to vlastně úplně pravda. Protože pokud pořád čekáte na nějakou perfektní chvíli, kdy například, nevím, začnete cvičit, nebo třeba začnete dělat něco, co vás baví, jo? Nebo prostě, já nevím, chcete si pořídit psa a čekáte pořád na nějakou tu perfektní chvíli, kdy se tohle prostě, kdy se rozhodnete, že se tohle stane, ale fakt je ten, že ta perfektní chvíle prostě neexistuje. Vy si ji prostě musíte jakoby vytvořit. A pokud na ní pořád čekáte, tak vlastně jenom otálíte se svým životem do doby, než jako, jo.
než vlastně vám dojde, že žádná neexistuje prostě, jo, prakticky. Mě to přišlo hrozně fascinující, protože je to hrozně velká pravda. Takže pokud čekáte na svoji perfektní chvíli, ale čekáte už třeba 5 let, tak je asi něco špatně. A možná byste si tu perfektní chvíli měli vytvořit. Prostě chceš začít prostě běhat? Tak neexistuje jedno perfektní ráno, kde se probudíš úplně prostě s květinkama u nohou a prostě budeš mít nové tenisky prostě za dveřma a budeš mít důvod běhat. Ne, tohle prostě neexistuje. Musíš si to ráno prostě jako vytvořit. Nebo pokud chcete začít třeba s YouTubem a čekáte na nějakou perfektní chvíli, kdy s tím vlastně začít, až budete mít kameru nebo až budete mít prostě na to čas, který prostě nikdy nebude. Ta kamera prostě ano bude, ale jakoby pak zase si najdete něco, s čím to budete oddalovat, což je strašná škoda. Prostě začněte s tím, co máte a vytvořte si tu perfektní chvíli vy sami, protože čekat na něco, co prostě opravdu skoro nikdy nepřijde, prostě dokud si to nevytvoříte, je prostě hrozná škoda a za mě tím strašně moc ztrácíte čas. Teď ze sebe nechci dělat úplně filozofa, ale je to prostě tak, jak říkám. A taky ještě jedno takové moudro, co jsem našla na TikToku a které si myslím, že stojí za sdílení, je to, že to, jak žijete své dny, nebo to, jak trávíte své dny, je to, jak trávíte celý svůj život. A that just hits hard, jo, protože když se nad tím zamyslíš a děláš úplné hovno každý den, tak vlastně tvůj život je o hovně. Teď jsem to řekla hodně sadisticky, ale je to pravda. Prostě vajíčkové prsty jsou vždycky nejvíc odporná věc. No, takže dost mého filozofování a jdeme teda pokračovat. Já jsem si teď oddělila vlastně, dala jsem tam 2 vajíčka a 1 vajíčkový žloutek. A ten bílek si nechám na vaječinu třeba nebo něco. Tak bychom to tam normálně měli vlít. Domíchala do stádia, kdy už mi to jaksi nechce míchat. A v tomhle stádiu si to překlopím tady na vinku, kterou si předem utřu. Oh. Shit. Ty rukáve nebyl úplně nejlepší nápad. Když vidíte, že to těsto trošičku víc spojené, tak si ho dám zpátky do misky. Měl tady pro vás takový super tip na stírání lepivého těsta z linky. A to je, kupte si normálně takovouhle špachličku na dort. A všechno to lepivé těsto nám se třete na jedno místo. Takhle. Tada! Ještě pro jistotu trošičku promíchám takovou tou starou technikou. Těsto máme teď spojené a připravené na kynutí. A těsto nám bude kynout cca 2 hodiny, takže když nám těsto kyne, tak si uděláme náplň a budeme k tomu potřebovat skořici, muškatový oříšek, nemusí být. Budeme potřebovat instantní kafe a pokud máte takovéto práškové, máme takovéto granulované, tak to můžete taky. Cukr, hnědý cukr a čokoládu. Takže hnědý cukr. Pokud děláte něco se skořicí, tak ten muškatový oříšek to vždycky ještě tak jakože hodně podpoří, aby to mělo takovou hodně jakože rich bohatou chuť. Jo. S kořicí opravdu nešetřete.
10 gramů kávy, čokoládku, voní to úplně přesně, jako si když prostě vejdete na podzim v listopadu ze zimy do teplé kavárny, která voní jako skořice, kafe a nějaký čokoládový pečený dortík. Tak přesně takhle to voní a už se nemůžu dočkat, až to vyzkouším v těch kořicových rolkách. A vypadá to teda takhle krásně. Takže já si jdu zkontrolovat, jak nám nakynulo těsto. Dvakrát se nám zvětšilo. Já si to teďkom jdu vyválet. Mám linku. Vzhledem k tomu, že nemám žádný valeček, tak já použiju prostě velkou lahev. Vyvalíme si teda takový obdélník. A teď použijeme zbytek odváženého másla, zbytek pomažeme s tím, takže teďkom si vezmeme to změklé máslo a pomažeme tím celou tuhle plochu. Už tady posypeme tu naši úžasnou směsí a vůbec se toho nebojte, pořádně, ať je to všude, ty okrajíčky. Tell me this isn't a work of art. Teďkom to srolujeme z té další strany. Bude to teda ze začátku docela pain. Máme už zavinutou tu rolku. Já si to tady měřím random nějakýma těma cups, protože nemám žádné měřidlo. To bylo to první, co jsem tak nějak jako vyviděla, takže prostě si teď měřím tímhle. Vy samozřejmě můžete být chytřejší a vzít si na to nějaký pravítko nebo metro. Nebo to prostě dělat od oka. A teď si to jdeme nařezat hezky. Tahle rolka teda jakoby asi to nemejkne, ale aspoň to bude taková ta taste test rolka. Vypadá ten pekáček. Tady těch dvou si nevšímáme oka. Teď my ještě musíme nechat odležet nějakých 45 minut. Ať nám trošičku ještě nakynou v té pánvi. Vypadá to teda moc krásně, už nám to hezky nakynulo a teď to jdeme dát na 180 stupňů do předehřáté trouby na 15 až 20 minut. To strašně krásně voní, tyjo. Ale fakt strašně krásně to voní. Doufám, že to tady na mě nespadne. Tady koukám, že se mi trošku už přismahly. Ale to nevadí, aspoň to bude vypadat, že jsou extra dobré. Já jsem vám chtěla udělat taste test, jenomže jsem se to nevypočítala a rolky jsem vlastně dělala už včera k večeru. Ano, včera večer je 12 a ty rolky jsou už skoro pryč, takže asi takhle nějak dobré byly. Jsou fakt úžasné. Musím říct, že ta kombinace s tou čokoládou, tou kávou a tím cukrem, jsou z kořicí teda, že je prostě fakt jako úplně extrémně dobrá. Jo, takhle nějak to vypadá ze spoda. To je nejlepší část. A já to jdu teda tady ochutnat ještě na video, i když už vím, jak to chutná, je to teda fakt boží. Wow, tak tohle
je prostě úplný heaven. A musím říct, že se fakt strašně moc vyplatí tam dát jako celý balíček té skořice. Takže se vůbec nemusíte bát to vyzkoušet. A jo, takhle dopadly skořicovo-kávovo-čokoládové rolky. A pokud teda budete zkoušet recept, tak mi dejte vědět, jak se vám povedly a jestli vám chutnaly. A to je teda ode mě dneska všechno. A uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!